Určitě všichni znáte kapelu Plastic People of the Universe, tedy v překladu plastikoví lidé univerza. Bohužel se jimi všichni stáváme a to díky mikroplastům. Jsou úplně všude, včetně vody. A my se dneska budeme bavit o možnostech filtrace mikroplastů právě ve vodě. Víte, to téma mikroplastů je strašně zajímavý, ale zároveň i strašně strašidelný. Já jsem nedávno slyšel tu statistiku, že vlastně skonzumujeme během měsíce, a nevím, jestli to byla jedna kreditní karta nebo víc. To je vlastně děsivá statistika. Je tomu opravdu tak, ročně skonzumujeme a vypijeme něco kolem 4 kg plastů, takže když to převedeme na ty plastikové karty, tak to odpovídá jedné plastikové kartě platební týdně. Jo, takže týdně. No tak to jste mě vyděsil aktuálně. Ještě víc, než už jsem byl vyděšenej. A teď jako co s tím? Jaký možnosti vlastně dneska máme v rámci té filtrace? Protože stále je nutný dodat, že máme jednu z nejkvalitnějších vod třeba v Evropě, v České republice, což je jako jediný plus. Je to pravda. V České republice máme jednu z nejkvalitnějších vod k pití z celého světa, ale i přesto ta voda je v dnešní době těma mikroplastama kontaminovaná. Čistírny odpadních vod neumějí zatím tu problematiku řešit, takže se nabízejí řešení pomocí ultrafiltrů, pomocí nějakých reverzních osmóz, který já teda úplně nedoporučuji, protože pít osmotickou vodu není úplně ideální, ale máme nějaký ultrafiltrace a tam opravdu umíme z té vody odstranit velké množství těch mikroplastů. Jak to řešit v bytě? Asi nejspíš u kohoutku přímo ten filtr. Jaký jsou dneska možnosti? Možnosti určitě jsou, nelze to osadit na hlavní přívod, to by to dělaly ty čističky, no, ale samozřejmě můžou si to lidi vyřešit právě v té kuchyni, kdy si vlastně pod linku dají třeba třífázový filtr, který obsahuje nejenom třeba ultramembránu, ale obsahuje aktivní uhlí, který umí na sebe navazovat další problematiky, které dneska jsou, hormony, antibiotika, pesticidy a tak dále. Dát si k tomu výdejní kohoutek na vlastně tu ultrafiltrovanou vodu a pokud teda samozřejmě lidi nechtějí vrtat díry do těch svých kuchyňských nových link, tak samozřejmě se nabízí i řešení toho, že se dá použít třícestná baterie, jo, kdy vlastně je tam zase výdejní hadička, která dává právě tu ultrafiltrovanou vodu. Zvládnu to sám, předpokládám, nebo musím zvát na to odborníka? V dnešní době je spousta zařízení, který zvládne namontovat naprosto kdokoliv. Strčíte hadičku do fitinky, vyvrtáte díru do linky, dáte tam baterii, utáhnete ji, nacvaknete to a je to hotový. Je to otázka i s vrtáním, já nevím, nějakých půl hodiny, 40 minut a své pomocí se to dokáže namontovat úplně každý. Co se týče těch filtrů jako takových, jsou nějaký druhy certifikací, nějaký jasný body, kterých se můžu chytit, když chci filtr, který jako opravdu funguje? Na trhu je nepřeberný množství filtrací a bohužel je to tak, že se tady prodávají filtry, které mají různé certifikace v okolních státech, americké certifikáty a tak dále, ale ty nesplňují vlastně tu českou legislativu. Takže já rozhodně doporučuji, aby lidi se za prvý teda poradili vždycky s odborníkem a potom teda samozřejmě při výběru toho filtru, tak by ty lidi v dnešní době měli požadovat to, aby opravdu to bylo certifikované v České republice, protože se vracíme zpátky k tomu, že máme jednu z nejkvalitnějších vod. Ano. A vlastně jako neměli bychom si ji nechat kazit nějakým uvolňováním dalších vtalátů a jiných věcí. Díky za rozhovor. Taky děkuju.